Vás každého ptá, každý novináři a občané na to, co vlastně se děje v těch Pardubicích, že ti 3 darebáci jeli prostě soukromým tryskáčem někam do Madridu na fotbal. Ono to je krásné, ale ty otázky, které dostáváte, těžké odpovědi. Já spíš bych se vyjádřil v tom smyslu, že mě překvapuje, že se vy vyjadřujete k této mé soukromé cestě. Já nejsem váš zastupitel, já nejsem váš člen vaší strany. Já jsem člen ODS a jedinýmu, komu budu předkládat nějaké účty, budou za prvé občané a za druhé ODS. Byla to naprosto čistě soukromá akce, připravená dopředu. Naprosto jasně jsme se dohodli, jak budeme postupovat, včetně financování. A chci poprosit mé kolegy z zastupitelstva, aby nepoužívali v tisku tyhle věci. Mě to uráží, mě to naprosto prostě dehonestuje. Já jsem z toho smutný, že zrovna slyším od nějakého Taubera v novinách, si přečtu nějaké věci. Mě to vůbec tohle prostě trápí, protože jestli to bylo děláno jenom z toho politického hlediska, že za chviličku získáte ty hlasy v těch volbách, tak prosím, ale prostě to se nedělá, kolego. Je to soukromá věc a vy se nemáte co vyjadřovat, nikdo z vás. A znovu opakuji, je to soukromá věc. Já vím, že to teďka bude sloužit politickým cílům vaší strany, protože to použijete ve volbách, všichni možná, nevím, ale mě to totiž to trošku trápí, protože já bych tohle nikdy neudělal. Aby soukromá cesta, která byla jasně deklarovaná jako soukromá cesta, byla takto prezentována vámi, kteří jste opozičníky. Co vám je vůbec potom? Co vůbec si dovolujete, že moji soukromou cestu takto komentujete? Proč se na to ptáte tady na zastupitelstvu, na politickém orgánu? Já si to zodpovím sám, i s těma novinářema, nebo s občanama. Ale tohle to prostě nedělejte. To, že otázka nějaké Floridy tady byla dána na trestní oznámení a nakonec se prokázalo, jak to bylo, prosím, dejte trestní oznámení. Ale v žádném případě takto se nechovejte. Je to normálně urážlivá věc, působící na nejnižší půli člověka. To, že někdo použije obrat soukromý tryskáč, co to je? Dneska v České republice máte všechny letadla soukromí, kromě ČSA. A tryskáč, každé letadlo, které nemá vrtule, tak je tryskáč. Tak jsme letěli cestou do Madridu. Prostě takhle to je. Já všechny účty, který mám, tak účty mám tady samozřejmě sebou. Ale nikomu je ukazovat nebudu. Protože to je moje soukromá věc. S kým jsem si to musel srovnat? To byla moje manželka samozřejmě, protože to stálo dost peněz. A taky nebudu říkat, kolik to bylo. Ale prosím vás, nepoužívejte tyhle věci. Protože za chvilku se začnu ptát, kde jste byl, pane Taubere, autem, kde jste byl támhle, nebo se budu ptát kohokoliv, kdo se o mě vyjadřuje. A to, že novináři to takto udělali, že prostě to zmanipulovali, že prostě ta reportáž je cílená, že prostě se o to bude psát, Pardubice se o to bude bavit, občané se budou bavit a říkat, ten kňava, to je darebák, ten letěl do Madridu tryskáčem. No není to přízemní tohle z toho. Takže tím jsem skončil.